Čusák! Zdraví vás Kokonat.cz a já vás vítám u druhého partu na naši hru Tiny Island. Takže já se asi do toho můžu pustit. Teď jsem udělala další podzemí. Dostali jsme jakousi snídaňovou mističku nebo co. Ale ta nebyla taková dobrá. Takže jsem ji prodal a místo ní jsem si koupil tady amulet rudých očí, místo medvídka jsme si koupili magické oko a želu speciál místo žabky. Novou bambitku jsem si koupil a tady teď vidím, že jsou tady lepší věci, ale mě se to moc za ty gemy nechce brát, no nic. Takže dáme jednoduchou veselici a zkusíme si ještě podzemí, no jakože. No prostě do naší lodičky půjdeme a zkusíme si podzemí. Jak můžete vidět opět, dobrý. Jak můžete vidět, opět hrajeme Tiny Island, ano. Takže, no tak tady mi to vzal, teď si vezmu tady čtvrtlici, yes. A co si vezmu dole? Tady třeba zkusíme toto. Samozřejmě taky jsem se rozhodl, že budou páteční random hry. Já jsem říkal včera čtvrtejší, nebo kdy to bylo sobotní. Ne, sobotu fakt nebudou, protože to já nemám potom jakože moc času a takže tento díl bude celkem krátký, ale zase se za to nebojte, dnes budete mít shit, to je oh yeah! Yes! Ty jsi down. Já si vezmu tady toto. Podle mě se daří. Jo! My jsme to dělali! Yes! Je to tam, já se napiju. Počkej, co to je? Jo! Teď se jdu vyjádřit k tady té vlajce. Vlastně ono, to je vlajka na to, že už nebudeme hrát s botama. Vždycky tady počkáš. Až tady bude vlastně černá ta vlajka, kterou jsme teď získali. A až to bude, tak musíme jít rychle jakože z nějaké bitvy proti botama a třeba se tady tím za chvíli napíše jeden hráč je poblíž tebe, nějak tak. A vy na to zmáčknete, chvilinku na to budete mačkat, furt to budete refreshovat a vlastně vám se tam potom ukáže, jestli chcete ten boj nebo nechcete, musíte chvilinku čekat, než to. Takže já se teď napiju. Ano, vysvětlil jsem to totálně debilně, ale já nevím, jak to vysvětlit. Takže zkusíme opět nadzemko, nebo já nevím, jak tomu mám říkat. Hej, ještě ne. Co to je? Dostali jsme blbost, shit. I don't like it. But what the fuck is this? Ano, dobře, beru do 40. Lol, toto, ale to je zase. Ano, dobře. Tak, prodáme. Lepene, prodáme. Tak a můžeme zkusit koslivce, nebo koho tam máme, nevím. Jo, koslivec. A vůbec nevypadá jako koslivec, akorát má v ruce kost a ne, to není ani kost. To je klacek na zombie. Oh my god. Ne, on se nevzal čtvrtlici. Tak, někde najít něco dobrýho. Jsem si ještě tady žádný skill, tak si tady ten skill a díky. Yes, co se hodilo. Necháže, ještě, jo! Yes! Podzemka drtíme, jo. Ježíš, ne, shit!
Shit, on má regeneraci. Ajajajaj. Tak si to tady vezmu, tady tu smrtku, aby to bylo trošku horší. No tady, teď vám to tady ukáže. Piratská bitva se bude konat za několik okamžiků, takže já dám tady čtvrtlici, tady další čtvrtlici, no to se tady bylo zlaťáku jak svíň. Počkej, já mám méně životů. Fakt jo. Shit, wait, ne. Do psí prdele, jo, ne, do prdelu, neber si regeneraci, děkuju. No, jaký dobrý. Jaký dobrý heal, shit. Co bylo toto? Ajeje. Shit, to je v šitu, to je v pytelu. To jsem posral. Shit. Ne. Ty vole. To bylo dobrý. Ten nebyl si toho nevšiml, nebo to tam ještě nebylo, nevím. Počkej, co to? Něco je lepší, ale jestli to tužím. Tak to asi trošku blbější, nevadí. Ať se nevezme. Ne, může to dělat, ty piďo. Ach, no tak ho zkusíme znova. Musíme zkusit znova. A tady tohle bychom ještě do dílu mohli dát. Tak rychle uvažovat. Ach jo! No, nevím, co bych řekl, ale vypadá to napínavě. Ne, on si bere hápečka, to je taková. Hej, to je svině. Tak to ne. To v žádném případě jako. Ne! Proč mám to? Tak si beru. Jestli mu se celý vyhýloval, no. Tak ty jde, ty vole. Tak. No, ne. Hej, co to je? No tak to jsme projeli na plné čáře. To ano, to jsme projeli na plné čáře. Nicméně. Yes! Dobrý. Ne! Shit, motherfucker. Jo, yes! Shit, to vypadá tak napínavě. Ne! To je taková kurva! Ne, to jsem nechtěl říct, do Ach jo, tak to nedáme. Škoda. Nevadí, takže doufám, že se vám video líbilo. Ježišmarja, já teď do toho dílu tak zvu, že to je tak napínavý. Ach jo. Doufám, že se vám video líbilo, shit, nech mě to tady. Doufám, že se vám video líbilo, dejte pár, pokud se vám video líbilo. Ne, shit. Yes! Takže pokud se vám video líbilo, dejte palec nahoru, pokud se vám video nelíbilo, what the fuck, proč nemám 6, dejte palec dolů a dejte subscribe a čus!